Čau, tady je, tady Ondra Albrecht z Rádia Kiss. Viděli jste, že na ostatních Koky Megatour akcích se lidi dobře bavili, no a proto přijíždíme taky do Kroměříže. Tento pátek 27. tam přivezeme opět hostesky, fotostěnu, 20 pánů botů a za mixážním pultem na vás čekám já a budu pro vás mít ty nejlepší taneční vecky. Tak doufám, že se uvidíme.